Hustopečské skákání roku 2024 se opět zapsalo do světových atletických tabulek. V hlavním závodě mužů si hned dva závodníci, Američan Shelby McEwen a Korejec Shang-Yek Wu, zajistili nejlepším letošním výkonem 233 cm kvalifikaci na olympijské hry v Paříži. Kategorie mužů ta dopadla úžasně, my jsme čekali, že bude napínavá. Škoda jenom malinko, že se do toho boje o tu úplně nejvyšší příčku nezapojil Honza Štefila, český závodník. Bylo by to ještě pikantnější, ještě zajímavější, ale ten souboj mezi americkým a korejským závodníkem zvedal lidi ze sedadla. Já jsem to nazval výškařský divadlo, výškařská show, protože to divadlo bylo. Prostě to ticho, který tady zavládlo. To by špendlík bylo slyšet, kdyby spadl někde. A pak ten obrovský výbuch nadšení, když skočili těch 33. Dva nejlepší světové výkony. Teď jsou v čele tabulek hustopeče. A ne jednou, dvakrát. Vlastně ani nevím, proč jsem do hustopečí nejezdil i v uplynulých letech. Závodů je hodně, tréninky jsou náročné, ale letos to pěkně vyšlo a jsem moc rád. Určitě se sem budu chtít vrátit, protože atmosféra tady je naprosto dokonalá. Mezi ženami se v hlavních závodech nejvíce dařilo řecké závodnici Tatianě Gusonové. Ta přijela do hustopečí vůbec poprvé a skokem 191 cm za sebou nechala 14 soupeřek, včetně tří českých nadějí, Kláry Krejčiříkové, Michaely Hrubé a Denisy Pešové. Těm se závod v hustopečích příliš nevyvedl. Kategorie žen tam letos bylo velice těžké najít nějakou výškařku, která dobře skáče. Opravdu tady bylo to nejlepší, co v tuto chvíli možné bylo, aby se ve světě sehnalo. A přesto to skončilo tak, že my už jsme tady moc namlsaní, samozřejmě na ty velké výšky, ale i těch 91 je v rámci letošního roku velmi, velmi dobrý výkon. Jo. Už několik let jsem od kolegů slýchávala o závodech v hustopečích, ale nikdy mi nevyšlo sem přijet. Až letos. A jsem za to vděčná. Skákalo se mi tu úžasně. Fanoušci byli naprosto ohromující. Oběma hlavním závodům předcházelo slavnostní zahájení, při kterém se kromě jiného vzpomnělo na dvě legendy hustopečského skákání, které nečekaně odešly na věčnost. Po vlastně, já nevím, asi 20, téměř 20 letech je hustopecký skákání bez dvou jeho velkých osobností. Jednak v zákulisí, to byl František Foyt, který nám pomáhal tady se vším od prvního ročníku, ale hlavně všichni diváci viděli, že letos tady nebyl prostě náš dvorní moderátor, Jacek Přibáň. Strašně nás to zasáhlo, před pár dny umřel a my jsme na něho dneska tady vzpomínali a já můžu říct, že když jel ten medailonek a když jsme mu pokládali kytici na stupně vítězů, tak jako já jsem brečel, protože jsem na něho vzpomínal a na ně oba dva vzpomínal. Moc mě chybí, moc mě tyhle dva pánové chybí. Pomyslnou štafetu v moderování závodu přijal a spolu s hustopečským Miroslavem Strouhalem provázel diváky v hale i v přímém televizním přenosu po celý den zkušený sportovní komentátor Tomáš Klement. Jacek Přibáň se nahradit nedá, v žádném ohledu. Vždycky to byl zkrátka člověk, a to jsem přesvědčen, že pro každého, kdo se s ním setkal, který vždycky přinesl dobrou náladu. Já si, těžko se to dá popsat slovy, vážím toho, že jsem tady, já nechci říkat místo něj, protože Jacek je tady s námi pořád. A jistě i z atletického nebe sledoval celodenní závody všech dalších kategorií, ve kterých také padaly úctyhodné výkony. Mezi ženami B zazářila mladinka Maďarka Liliana Bátory osobním rekordem 187 cm. Mně naprosto vyhovuje skákat se staršími a zkušenějšími závodnicemi, protože mě samotnou to posouvá dál. A dnes se to potvrdilo. Z osobního rekordu jsem sama překvapená. Mám ohromnou radost. Skvělý výkon podal v kategorii muži B český zástupce Lukáš Bahník, který se o zlato popral se syrským zkušeným skokanem Gazalem.
My už jsme spolu několikrát skákali, takže tam není nějaká jako rivalita, spíš jako, že si to podle mě navzájem přejeme a přece jenom v takovéhle soutěži, jako kdybychom se nepodporovali, tak to nikam nepovede. Ale jsem rád, že jsem tam neskákal sám a že jsme se takhle potáhli jako s klukama nahoru. Je to vždycky lepší skákat ve více lidech. Já jsem dneska potřeboval předvíst nějaký výkon, doufal jsem, že budu závodit v hlavní soutěži, nedopadlo to. Ale to Bčko jsem si říkal, že prostě musím zabojovat a musím jako něco předvíst a povedlo se to. Mezi juniory a juniorkami zaplněná hala nejvíce fandila místním Vojtovi Homolovi a Honzovi Tančincovi, kteří ačkoliv nedosáhli na zlato, podávali vynikající výkony a oba si vylepšili své osobní rekordy na výšce 187 a 190 cm. Pořádání letošních závodů se neobešlo bez komplikací, ale meeting si i tak potvrdil svou neotřesitelnou pozici v mezinárodních výškařských tabulkách. Co se týká přípravy, to byl opravdu velmi těžký ročník. Andrea měla hodně práce s tím naplnit moji představu o tom, jak má vypadat startovní listina. Jsem velice rád, že můžu dneska jmenovat i svoji dceru Gabču, která jí hodně pomáhala teďka tady dneska a včera se závodníkama, takže v podstatě je to fajn, že to takhle dobře dopadlo a je to taková pro nás odměna. Je to 19 let po sobě, se tady skáče 230. Teď jsme dorovnali Banskou Bystrici a teď budeme čekat, jestli nás Banská Bystrica zase o ten jeden rok nepřekoná.